Dobrý den, dneska máme krásný den, ruce máme na treskání a nožičky na běhání. Dobrý den, dneska zlobit nebudem. Naše školka, pěkná školka, rádi domů chodíme, pěkně si to pohrajeme a přitom se učíme. Sluníčko nám pěkně svítí do té naší školičky, usmívá se, nakukuje na ty hodné dětičky. Vážení rodiče, prarodiče, vážení hosté. Sešli jsme se dnes v pořadí síly, abychom mezi námi přivítali nově narozená děťátka. Jsou to tyto děti. Julie Pečková, Damian Grobač, Justina Lošáková, Ellen Schreiberová, Sebastian Hikš, Amálie Nogli, Timotej Koš, Alex Novák, Ela Polívková, Jakub Hejs, Anna Ošťádová, Dominik Havlík, Tomáš Kalcař, Vojtěch Majliš, Emma Fázinová, Emma Spanovská a Ondřej Skácel. Rodiče přišli se svými děťátky, aby je dali zapsat do pamětních knih narození a svými podpisy stvrdí, že se svého dítěte vychovají čestného a spravedlivého občana naší vlasti. Když člověk zuby zatne, není to tu špatné. Na tom světě, který zvrtě do smíchu i do pláče. Paní místostarostko, prosím vás, abyste zahájila slavnostní akt a přijala tak děťátka do svazku městského obvodu Ostrava. Milé děti, sešli jsme se v tento sváteční den spolu s vašimi rodiči a s radostí vás vítáme mezi občany městského obvodu Ostrava. Zatím ještě spokojně sdílíte národ svých blízkých. Dává vám lásku, bezpečí, veškerou pozornost a absolutní porozumění.
Brzy se však vybatolíte na zem, rozkotačíte se k prvnímu školnímu dní a jen za pár okamžiků budete stát na prahu dospělosti. A to nejdůležitější, co budete od svých rodičů na této cestě potřebovat, je lidské teplo a bezpečné útočiště. Ať se stanou pevným bodem vesmíru vašeho života, vaší oporou a povzbuzením i nekončícím pochopením. Věřím, že se vám všeho dostane v nezměrném množství a láskyplné prostředí vás připraví na život ve zběsilém světě dospělých. Přeji vám krásné dětství, plné her, poznávání, smíchu a bezstarostnosti. Užívejte si je ve zdraví a uchovejte si kousek dětské dušičky uvnitř vás po celý život. Věřte v zázraky a lepší svět, protože všichni dospělí byli dětmi, ale málo kdo si na to pamatuje. Milí rodiče, ve svém náručí držíte důkaz své nesmrtelnosti. Důvod, proč zde jsme a smysl našeho života. Naplňte život svých dětí láskou. Přistupujte k jejich výchově s lidskou moudrostí, humorným nadhledem a nekonečnou trpělivostí. Radujte se s nimi usínejte, hrajte si a učte je, překonávejte společně těžkosti. Zvládněte s pevnými nervy první zhoubky, první školní pětky i první lásky. Vydržte dětské nemoci i pubertu a nic za to neočekávejte. Vaše láska k nim je bezpodmínečná, ale až dospějí, s pýchou na ně pohlédnete a uvědomíte si, že to bylo nejlepší, co jste v životě udělali. Ze srdce přeji vám i vašim dětem krásný život. Děkuji paní místostarostce a nyní prosím vás, rodiče, abyste se nám do naší pamětní knihy přišli podepsat. podobné příležitosti se opět setkáme. Přeji vám krásný zbytek víkendu. Nashledanou.
přednesla paní místostarostka městského obvodu Ostrava-Jih, paní inženýrka Hana Tichanková. Hezký den.